Zdar, hovado, vítám vás u mého nového videa. Dnes tady máme Killzone Mercenary, máme tady ty vole Mercenary Warfare, ne Hobby Mercenary Warfare to není. Je to Warzone na mapě, ty vole, jak se jmenuje ta mapa. No to je jedno, prostě na nějaké mapě. Už si to nepamatuju, už jsem to hodně dlouho nehrál, takže musíte omluvit mou neznalost. Mám moc velkou senzitivu, takže si to budu muset poté snížit. No a já mu to zaberu, když už ho tady zabil vedle mě. Tak jo, takže máme teda jeden valor. Nevím proč na této kláse, nebo na tomto... Na této, no prostě tomu řeknu klása. Proč tady mám nášlepnou minu? Já je ze srdce nenávidím, protože říkám o nich, že jsou to zbraně pro zdání sráče. No a tak omlouvám se, že to teď užívám. Nevím proč jsem to tam, nevím vůbec proč to tam mám. Ale pro jednou mi to snad odpustíte a sobě taky, protože já to v životě nepoužíval. Já si to teda vezmu, když už to nemohl vzít ten nepřítel, já si to vezmu, sakra, nech mě. Dám si terfis, oh, tam je tady, on je tady, on je tady. Kam ho jenom půjdeš? Cípl assist, no aspoň něco, no. Tak. Dobře. Tam je můj. Kde tady za... Kde je? Já absolutně nevidím. Nebo to byl můj, nebo do mě střelil můj spoluhráč, ale nechtěně, nebo já nevím, prostě nějaký kretén, to je jedno. Nebudu řešit, je tam někdo. Skočím dolů, no, nezabije, nezabije, dobré. Já jsem totiž zvyklý z Battlefield 4, že to strašně zabíjí. Když s někam skočíte, tak jste pro... zase mám terfis. Tak jo. Tam je. Cípl, guarded kill. Rychle proto. OK, máme, vezmem si od něho náboje a jdeme teda někde, tady někdo je, vidím na mapě, že tam červeně bliká. Tamhle někde je, OK, OK. Oh, kde je? Já ho nevidím. A už ho vidím, už ho vidím. Ha, bíjač, do prdele, nášlapná mina. No, zkusíme si jinou zbraň. Zkusíme si snipera, ne, toto taky ne, a toto zase taky ne. A tak dobře, tak zkusíme si tuhle těžkou zbraň, jo. Jsem hodně dlouho neměl. A tady mám taky nášlapnou minu, to bude tím, že jsem se nasral, protože všichni měli nášlapné miny. Protože když si pamatuju, že jsem to hrál jednou a... Dost jsem se naštval a dal jsem si všude, no skoro všude nášlapné miny, tady je mrtvý. Takže oni asi půjdou na nějaký ten Vanguard, ne? Nebo ne? Přátelé asi nemají šanci. A tady někdo je nahoře? Tady je. Do prdele, on po mně hodil granát. Takže teď si teda dám, dám si tohle. Tady mám normální granát, takže konečně nějaká normální klása. Jsem ho zabil, sorry. Tak jo. Bude možná... No já mu tam hodím granáty, by tam náhodou byl ještě. Ale jak mě zabil z hora, tak... Ale nějaký přítel už leze nahoru. Dobře, dobře. Ještě mám jeden, nebo... Asi mám dva granáty teda v tom případě.
to změním, protože mít granát není moc super, když by se nám tady někdo objevil naraz. Takže radši ho... Kde je kdo? Tady je. Jo prdele, já se fakt nestrefím ani hovno. On mi ho zabil. Nemajde. On je nahoře, Do prdele, on měl samopalnou brokovnici. Jo. Tak hráme si teda tuto zbraň. Vezmu si Vanguard. Jsou nepřátelé, rychle to vem. Nemůžu. Asi je už vzané. Tamhle ještě nepřítel někde. On mě zabil do prdele. Nemám rád Warzone na tady této mapě. Opravdu to nenávidím. Double kill jak bitch. Valer vzít nemůžu, ale tento. Tak, jdeme nahoru radši. Ježišmarja. Mě by zajímalo. Počkat teda, tady si vezmu tady ten. Aha, on mi to jde vzít, že? Jasně. Dobře, tak já jdu nahoru. Ale on je tady. Cípl. Sakra, na něho nemám náboje. Hodíme tam granát. O, to se mi vás nepovedlo, ale jo, šel dolů. Tak ještě jeden. Nemám náboje, takže si dám tohle. Tohle je nízko, takže tady můžu skočit a nezabije mě to. Takže tady půjdu rychle. On mě zabil ze zadu nožem, svině podrbaná. Buzerant. Ale on ho někdo zabil. Zřejmě. A tady někdo je, tady je. Cípni do prdele, ježišmarja, kdo mě zabil. Nebo spíš skama mě zabil. Sniper se mi vrát nechce, já ho asi ale nebudu, můžem zkusit sniper. Když to s ním vůbec neumím, když neumím ani s normálními zbraněmi. Cípni, no. Jo, jen to ber. Ještě jeden, long range, paráda. Tam je, hej, buzerant. Tak, killstreak of free. Do prdele, to jak jsem... Jo, já měl brokovnici, no jo. Ještě aby mě nezabil, když má brokovnici, že ano. Tak moment, no přes celou mapu se mi střílet nechce, protože to by se stejně nestrefilo. Ale můžu to zkusit. Tak jo, budeme snipři. Střílej, do prdele. Hop, ještě. Hop, je po něm. Long range. Ty vole, on než to nabije, to je strašné. Ale prohráváme, musíme brát asi teď Vanguardy. Takže budeme brát Vanguardy. Můžeme vzít teda. Teda máme Ghost, nebo já mám Ghost aspoň. Tak dáme si radši tohle. Počkejte, někdo je? Tady je. Tak. Rychle vezmu tohle. Dělej. Do prdele, ne! Jo, dobré, někdo asi zabil očky, takže toto.
toto. Tak. Do prdele, to je nějaký dobrý sniper. Mně to nejde, protože já musím udělat jednu věc a musím. Tak jo. Tak ne, teď nemůžu, rysum, protože tady někde nějaký nepřítel. Tady je někdo, tady. Je po něm, dobré, aspoň. No, ale oni mají jeden kill ze zadu, to se rovná, že vyhrávají. Protože my teď musíme udělat to. Je? Tam je. Cípni, buzerante. Tak, teď jdeme nahoru. Musíme je zabít zezadu, do prdele. Pane bože! Svině jedna, vole, se sniperem. Podrbaná, nenávidím prostě tyhle. Hej, mohl jsem mu dát ten zezadu knife. To by jsme měli body. No nevadí, jak tady někde někdo je. A tamhle někdo je. Tak, jeden buzerant, to si vezmu. Tady si dám ochranný systém. Musím proplížit za něho. A tamhle je. Už to nedám. Injured. Je po něm? Super. Paráda. Máme teda jeden bod taky, takže luxus, máme teda jedna na jedna. Killstreak, paráda, trojka. A teď hlavně se nenechat zezadu zabít. Střílej, střílej. Ha! Nevím, jestli jsem ho zabil, já někdo jen ví. Já to nechat ty hňupe podrbaný, vole. Měli bychom další body, kretén. Já tady se furt něco zachytávám, to je strašné. Tak. Je tady tahle... tohle mě moc ani nebaví, protože tady toto je taková ta směska. Dělej, zabij ho, dělej. Já budu kryt, kámo. Paráda. Takže tam je buzerant. Triple headshot. Ještě tamhle je někde. V tom samém místě, dobré, paráda. Do prdele, jdi do prdele třeba. Nemám náladu na tebe, kámo. S tou tvojí sniperkou. Oh! Do prdele nášlapná mina, vole. Debilní. Nenávidím nášlapné miny. To jako opravdu ty vole nenávidím, jo. Prostě. Tady je někdo? Ne, to je můj. Do prdele. Tak, ona mi myslím. Do prčic! Jo, dobré, zabili ho. Paráda, luxus. Ale máme těch bodů rozhodně víc než oni, takže super. Jo, vylez. Ej, ne! Ježina, ne! Vůbec jsem o ničem nevěděl, že tam je. OK, nechám si tuto zbraň, tahle je velmi dobrá, takže... Tady dám tohle a... Počkej, tam je buzerant. Ježišmarja, jsem se lekl. Explosive, no, takže aspoň, že jsem ho zabil s tou
Explosive bitch. Tady je přítel. Já jdu nahoru. On šel dolů a jdu nahoru. OK. Vyhráváme, ty volej. Super. To se mi líbí. Teď hacker, máme jít vanguardy. OK, jdeme rychle pro vanguardy. Cípni, tady mě nebudeš zabíjet, vole, kamarády, hňupe. Rychle, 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 kde je, kde je? Doprčit, zabij ho, dělej, dělej. Nesmí prostě brát ty vanguardy, musíme se, jo, dobré, vzali jsme jeden. Musíme se starat hlavně o to, aby jsme je brali. Vyskoč to do prčic, debile. Zabij ho, ne, říkám, zabij ho do prčic, ne, ať zabije on mě. Hop. Tak, a teď si to můžu vklidňánku. Aha, granát. Dobře, tak si to vklidňánku neveznu. Tak jo, jak si tady počkáme nějaký... Dělej, vyskoč do prdele. To je ta hra, prostě mě začíná štovat s tím tohle. To míření, ježina ne. To je něco strašného. Asist, to prčis, vhořím, sakra. Nechci zhořet, ne, ježiš, někdo by mě mohl zvednout, Jo, super, zvedl mě. Luxus. Tak já vezmu si toto. Kde je kdo? Tamhle a tamhle. Ale granát, ten jsem ani nedohodil, debil. Hele, zase double kill a headshoty. Ježíš Maria, mě ty granáty začínají fakt srat. Úplně totálně. Stejně nemají šanci, prohrávají jak kreténi. Hej, ty zmrde. Co pak tady děláš, ty debile? Cípni. Děkuji. Tak mi to vzebem, no. Čekaj, já si tady vezmu jenom vanguard, no. Rychle, mám ho, doufám, mám ho, ještě musím toto, a mám to. Luxus. Tak jo, jdeme skyfujurovat tady, jdeme feederovat. Tak, one point. Kde pak máme další? Kde pak máme? Pojďte no, pojďte ven, pojďte. Buzny. Asi nám skyfu, a tady mám někdo. Ještě tam dal, a asist, super. Tak jo, jdeme pryč. Suspended. Hop, vezmu si další. Paráda. Tak jo, si teda dám rád, tohle je celkem svíňárna. Dívejte, na jakou dálku můžu normálně s tady tímto střílet, jo? To je celkem svíňárna, no. Tady dáme našlapnou minu, aby jsme neřekli. A jdeme na ně, vyhráváme jak svině. O tom žádná řeč, prostě ty vole vyhráváme. A to už nemají šanci prostě. To řeknu na rovinu, nemají šanci. Ale tam je. Že někdo ho zabil? Aha, tady. Tak dělej, tak. Tak, vezmu si Vanguard. Jiným ho nedám a dám si Ghosta. Super. Doprčic. Cípni, hňupe. Po mně se tady střílit nebude. Ej, negr, vole. To je negr. Hlavně, že se neumí strefit, vystřílí do mě půl zásobníku, no půl, celý zásobník do po mě vystřílí. Tak jo, hej, toto je něco, jak mě začíná, jakože... Ježišmarja. Tady je někde někdo? Tady je. Cípni, pane bože, neumím se strefit, děkuji. Cípni. Tak, rychle.
rychle pro to a tady někdo někde další. A tady je. Cípni. Ježiš. Cípni, cípni. Děkuji, děkuji. Tak. Ještě nějaký buzeranti na holení? On má to, co jsem měl teď a jo, tam je někdo. Cípni. Do prčic. Hele, někdo. Nevím, co se teď vůbec stalo, vůbec netuším, co se stalo, ale to vůbec nevadí. Ale mě, že vyhráváme, že? Že ano, samozřejmě. Vyskoč do hřítě. Toto. To si veznu a kde je, jo, tady je. Tak teď tady vyjde. A já ho zastřelím. Ha! Uzna. Hop. Hop. A veznu si to, au, doprčí to nedole, nedole. Tak, a já ho zabiju. Cipni. Cipni, pane bože. Ne, nesmíš mě zabít, kámo, nesmíš. Ty už jsi tak nahitovaný, vole, že... Nesmíš. Jo, super, chcípl, paráda, tak si dám. Ghost rychle, ať mě nikdo nevidí. A krásně, dám. Našlapnu minu, rychle si tady nabiju. Dám si druhou zbraň, jo, to mám nabitou, paráda. Friendly Sky Fury, tak to je v pohodičce už tady. A Victoria, kráva, tyjo, moje první hra, ty vole, po celém roku nehraní na bitě. Ty vole, ale dobré, se mi to líbí. Tak jo. Ty vole, 32 na... Ne, 35 na 15, hej, to je krásné skóre, musím se pochválit, musím poplácat se po ramenu. Takže pokud se vám tohle moje skóre líbilo, tak samozřejmě dejte palec nahoru, dejte ho. Já si prostě chci palec nahoru za tohle. Chci za to rank up, ty jo. Můžete mi za to dát palec nahoru. Jo? Jo. A taky samozřejmě subscribe, pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. A mám novou kartičku. Four of kind, yes. Nic. A dělej. Karty, nic, tak jo. Takže odběr, subscribe, like, koment, úplně všechno a zatím se s vámi loučím, takže zdar jak hovado.